Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 22. června 2022 a já vás vítám u krátkých zpráv. V první zprávě se podíváme do Kanady. Kanada hledá možnosti, jak poslat do Německa turbíny Siemens pro Nord Stream, které v zemi uvízly kvůli sankcím. Uvedl to tamní ministr přírodních zdrojů Jonathan Wilkinson. Ottawa podle něj hodlá respektovat sankce vůči Moskvě, ale nechce, aby boleli Berlín, píše Bloomberg. Připomeňme, že kvůli omezením nemůže Gazprom po opravě obdržet turbínu pro Nord Stream, která se nachází v Montrealu. Z tohoto důvodu musela ruská společnost snížit objem plynu čerpaného do Německa, což vyvolalo obavy Evropské komise. Předsedkyně Evropské komise dokonce doporučila Evropanům snížit teplotu v obytných domech o 2 stupně, aby ušetřili za plyn. Ale paní předsedkyně, v létě? To je snad na hlavu, ne? Biden skutečně si myslím, říká, že v určité fázi dojde k vyčkávací hře, co dokáží vydržet Rusové a co bude Evropa ochotná zvládnout. Regionální lesnické oddělení provincie Muglá včera oznámilo, že na jihu Turecka Marmarisu vypukl v 19.58 místního času velký lesní požár. Podle úřadu se kvůli silným porivům větru požár Marmarisu rychle rozšířil. V první fázi se do boje s ohněm zapojily hasičské jednotky jak na zemi, tak ze vzduchu. Před západem slunce se do hašení požáru zapojily 2 vrtulníky. Spojené státy dodají ukrajinské policii a pohraniční stráži zbraně a střelivo. Uvádí to výběrové řízení amerického ministerstva zahraničí. Zejména se plánuje dodání 30 pušek kalibru 338 Lapua Magnum, zaměřovačů, nábojů a dalších komponentů. V dokumentu se uvádí, že tyto dodávky údajně pomohou zajistit právní stát v zemi. Kupní cena se odhaduje na $695,000. Litva může brzy přerušit dodávky plynu do Kaliningradské oblasti. Toto prohlášení učinil chorvatský novinář Antun Rozhau v článku pro Advance. Úřady země podle něj mohou využít toho, že plynovod Minsk-Vilnius-Kaunas-Kaliningrad prochází litevským územím a pokusit se jej zablokovat. Vysvětlují to dodržováním sankcí EU. Již dříve Litva zavedla omezení na tranzit zboží, na které se vztahují sankce z Ruska do Kaliningradu. Zákaz se týká jak železniční dopravy, tak nákladních automobilů. Rada bezpečnosti Ruské federace uvedla, že Rusko přijme odvetná opatření, která by vážně zasáhla obyvatelstvo Litvy. Evropská unie se obává, že důsledky situace kolem Ukrajiny povedou ke katastrofickému masovému hladovění a vyvolají migrační vlny ze severní Afriky, uvedl španělský list PA s odkazem na zprávu připravenou evropskými institucemi. Dokument zmiňuje rostoucí riziko katastrofického masového hladovění ve státech severní Afriky, které by mohlo vést k novým vlnám sociálních protestů, vnitřnímu vysídlování a migraci do sousedních regionů a možná i směrem k Evropské unii. V případě migrační krize budou podle publikace v popředí Španělsko a Itálie.
Pušilin uvedl, že charta Mezinárodního tribunálu proti zahraničním žoldákům, kteří bojovali na straně ukrajinských nacionalistů, je již v konečné fázi vývoje. Tribunál se podle něj může konat v Mariupolu. USA. Na letišti v Miami nouzově přistálo letadlo, které začalo hořet na palubě letu Red Air ze Santo Dominga. V Dominikánské republice bylo podle NBC 126 lidí. Lehké zranění utrpěli tři z nich. Podle předběžných údajů při přistání letadlu upadla část podvozku. Hasičům se podařilo požár rychle dostat pod kontrolu a zabránit úniku pohonných hmot. Na Slovensku hoří nejvyšší budova země. Dnes ráno vypukl požár na rozestavěném rakodrapu Eurovia Tower na nábřeží Dunaje v Bratislavě. Na místě zasahují všechny záchranné složky. Ukrajinské miny v přístavu Cherson brání 12 lodím v odplutí. Většina z nich jsou turecké, řekl Strýmousov, zástupce vedoucího správy chersonské oblasti. Jsou pod plnou ochranou, nic jim nehrozí, zdůraznil. Miny položené ozbrojenými silami Ukrajiny poblíž pobřeží Černého moře brání plavbě, včetně vývozu obilí. Podle OSN může čištění vod od munice trvat několik měsíců. Australský stát Victoria se stal prvním v Austrálii, který pod hrozbou vězení zakázal obrázky s nacistickým hákovým křížem. Za porušení zákona přijatého ve státě hrozí vězení až na 12 měsíců a pokuta až 22 tisíc australských dolarů. Před 81 lety v roce 1941, 22. června, začala velká vlastenecká válka, kdy byl Sovětský svaz napaden hitlerovským Německem. V roce 1945 skončila německou kapitulací. Poslanec Národní rady Slovenské republiky Luboš Blaha připomněl, že před 81 lety napadlo nacistické Německo Sovětský svaz a začala genocida slovanských národů. Nenávist vůči Rusku dnes dosahuje parametrů jako za Hitlera. Přepisuje se historická pravda, z banderovců se dělají hrdinové. Nikdy nesmíme zapomínat, kdo nás osvobodil v té nejstrašlivější válce a nikdy nesmíme zapomenout poděkovat ruskému národu za to, jak se v letech 1941 až 1945 obětoval, abychom i my mohli žít ve svobodě a míru. Bělorusko bude od 22. června do 1. července pořádat mobilizační cvičení s vojenskými komisariáty Homelské oblasti. Plánují se výcvikové tábory pro osoby povinné k vojenské službě, uvedlo Ministerstvo obrany republiky. Vrátíme se do USA. Prezident dělá absolutně všechny kroky, které jsou v jeho silách, aby zmírnil utrpení amerických rodin. Tisková mluvčí Bílého domu komentovala Bidenovo jednání na pozadí rostoucích cen, ale trochu se do toho zamotala. Premiér Fiala dnes večer vystoupí s projevem k národu. Milí přátelé, chci vám něco důležitého říct, proto večer vystoupím s mimořádným projevem, napsal premiér na sociálních sítích. Konečně rozradí, co měl včera k obědu na francouzské ambasádě. Podíváme se do Arménie. V Arménii probíhá shromáždění proti biolaboratořím v zemi. Ti, kteří se shromáždili u Národního centra pro kontrolu a prevenci nemocí, drží plakáty, kde je napsáno: Arménie není místem pro laboratorní experimenty. Nota obdržená z Londýna o situaci s odsouzenými v Doněcké lidové republice je posuzována v Moskvě, uvedlo ruské ministerstvo zahraničí. Počet obětí zemětřesení v Afghánistánu
přesáhl 1000 osob. Uvádí se také přes 1500 zraněných, uvedl zástupce provincie Paktika. Zemětřesení v Afghánistánu dosáhlo 5,9 stupňů Richterovy stupnice. Druhé letadlo za den zmizelo z radaru v Jakutsku, píše Shot. Tentokrát zmizel AN-30, stalo se tak asi 30 kilometrů od letiště Oleněk, kde mělo letadlo přistát. Nyní po něm pátrá vrtulník Mi-8. Na palubě mělo být 7 osob. Polsku kvůli nedostatku sezónních pracovníků hněje na farmách ovoce. V minulých letech sbírali muži z Ukrajiny lesní plody, řekl předseda Polského svazu ovocnářů Miroslav Maliczewski. Nyní nesmějí. Itálie zmrazila aktiva Rusů za 1,7 miliardy eur, uvedla v prohlášení finanční garda země. Je třeba poznamenat, že cílené ekonomické a majetkové kontroly se týkaly více než 1100 lidí, fyzických a právnických osob, na které se vztahují sankce Evropské unie. Irské ministerstvo zahraničí dříve uvedlo, že zabavilo také ruský majetek za přibližně stejnou částku 1,72 miliardy euro. Podíváme se na výzvu TOP 09. My jsme Evropa a jedním z našich cílů je její energetická bezpečnost od Ruska na humny daleko. A co zdravý rozum? Ten chybí, co? Ještě se vrátíme k zmizelému letadlu. AN-30 byl nalezen 70 kilometrů od vesnice Olenek v Jakutsku. Lidé na palubě jsou naživu, 3 byli zraněni. Ukrajina garantuje, že dodávané zbraně použije pouze k obraně, nikoli k ostřelování ruského území, uvedla německá ministryně obrany Christine Lambrechtová. Ruský prezident Vladimír Putin řeší se otázka vytvoření mezinárodní rezervní měny na základě měnového koše BRICS. Zmiňme, že členy BRICS jsou Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jižní Afrika. V této souvislosti svět musí společně bojovat proti hegemonii a mocenské politice, prohlásil čínský vůdce Xi Jinping. SÚKL potvrdil úmrtí, jež pravděpodobně souvisí s očkováním proti covidu. Příčinou byla trombóza po vektorové vakcíně. Dosud jich prověřoval přes 170. Podíváme se do Polska. Polští poslanci udělali konfety z bankovek, co by protest na pozadí rostoucí inflace. Rozhořčení poslanci opozičních stran v Polsku uspořádali protest přímo v Sejmu republiky, tedy dolní komoře parlamentu. Důvodem byla nejvyšší inflace za 24 let. Akce dopadla velkolepě. Poslankyně Klaudia Jachira hodila z balkonu na shromážděné lidi v sále celou hromadu konfet. Incidentu došlo během přísahy šéfa Národní banky Adama Glapinského. Následně poslankyni zadržela ochranka. Přítomní se neradovali dlouho. Podle místních médií se ukázalo, že bankovky jsou padělky. Rakouský homosexuální zpěvák Tom Neivert, známý spíše jako vousatá umělkyně Conchita Wurst, vystoupil s písní věnované ozbrojencům neonacistického praporu Azov. Jak uvádí zpravodaj Polit Navigátora, Conchita zaspívala píseň během telemaratonu Striving Together na podporu Ukrajiny. Akce je součástí informační kampaně o udělení Ukrajině statusu kandidátské země Evropské unie.
Putin obvinil Západ z nezodpovědné makroekonomické politiky. Podnikatelé našich zemí jsou nuceni zabývat se svou činností v obtížných podmínkách, kdy západní partneři opomíjejí základní principy tržní ekonomiky, volného obchodu a nedotknutelnosti soukromého vlastnictví. Vedou v podstatě nezodpovědný makroekonomický kurz, včetně spouštění peněžních tiskarských strojů, nekontrolované emise a hromadění nezajištěných dluhů, praví se v projevu ruského prezidenta k účastníkům podnikatelského fóra BRICS, které se bude konat 23. až 24. června 2022. Olaf Scholz řekl, že Německo rozšíří svou vojenskou přítomnost v Baltském moři. Místopředseda britské vlády Dominic Raab v parlamentu představil návrh zákona, v jehož rámci se britské soudy nebudou muset řídit rozhodnutími Evropského soudu pro lidská práva. Hlavním orgánem v otázkách lidských práv v Británii bude Nejvyšší soud v Londýně. Evropský soud pro lidská práva se vyjádřil v tom smyslu, že pokud britské úřady nebudou plnit rozhodnutí Štrasburského soudu, bude to znamenat porušování Evropské úmluvy o lidských právech. V londýnských kanalizacích byly nalezeny stopy viru obrny a v zemi byl vyhlášen nouzový stav národního rozsahu. Virus se mohl dostat do kanalizace od osoby, která byla nedávno očkovaná proti obrně v zemi, kde tato nemoc ještě nebyla vymýcena, jako je Pakistán, Afghánistán nebo Nigérie. Španělsko hlásí první případ cholery od konce 70. let, uvedly noviny El Diario. Biden vyzval kongres a vlády států, aby zavedli moratorium na daně z pohonných hmot po dobu 3 měsíců v boji proti rostoucím cenám. Průměrné ceny benzínu v USA dosáhly dalšího rekordu a poprvé v historii překonaly $5 za galon. Spojené státy nepovolily přílet speciálního letu státního letectví Ruska pro přepravu zaměstnanců ruských zastupitelských úřadů a členů jejich rodin do Ruské federace. Slovenský ministr obrany Naď uvedl, že Slovensko poskytne Ukrajině sovětskou techniku pouze tehdy, když bude mít adekvátní náhradu. Jednáme a hledáme řešení, ale už není jednoduché hledat věci, které jsou nad rámec našich aktuálních potřeb v skladech. Naď dále potvrdil jednání s Německem ohledně náhrady tanků T-72, které by Slovensko mohlo darovat Ukrajině. Pokud nám oni nemůžou dát celý počet 30 kusů, hledáme i také řešení, kdy se spojí několik zemí, aby se vyskládalo 30 kusů, abychom 30 kusů mohli poslat. Ale nemůžu jít do polohy, kdy budeme akceptovat 12 nebo 15 kusů tanků za našich 30 tanků T-72, sdělil Naď. A ještě se vrátíme k předchozí zprávě. Letadlo mělo letět pro ty zaměstnance, kterým americké ministerstvo zahraničí nařídilo opustit území Spojených států do konce měsíce. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.